Good evening, everybody. Nathan Ricks here. Just wanted to put out a quick little video. Dobrý večer, tady je Nathan Ricks a já jenom chci ukázat jedno malé krátké video. Just a few minutes to talk about the truth about AP24. Abychom si řekli pravdu o zubní pastě AP24. In the last couple of days, we've had a couple of videos Za posledních pár dnů už jsme viděli pár videí, hit the internet, circulating around Facebook and other places from a dentist in Texas. Je to video, které tady koluje po Facebooku nebo je na internetu a je to od zubaře z Texasu, Claiming to have done a lot of research and done some studies, quote unquote, on AP24. I wanted to just který říká, že udělal určitý výzkum a určitý studie ohledně zubní pasty AP24. clear the air and state very clearly and unequivocally the power of this amazing product, A on odhalil vlastně tu sílu tohoto úžasného produktu what it can do for you and your business, a to, co to může také udělat pro vás a pro váš biznis. and what it is doing for thousands, literally will be millions of people around the world in short A co to udělá pro tisícovky, miliony lidí po celém světě. order. It is the only great solution on the market today Je to jenom to jediné nejskvělejší řešení na trhu dnes. to whiten your teeth in a safe and effective way. Abyste vybílili své zuby bezpečným a efektivním způsobem. So I put together over the last couple of days a few different slides, and I wanted to share these Já jsem dal dohromady během pár posledních dnů nějaké obrázky, slajdy a chci vám je teď ukázat. with you while we go through this. And Takže si je teďka společně projdeme. I want to make sure that as we do it, that you understand a little bit Já chci, aby se ujistit, že když to budeme dělat, tak vy opravdu pochopíte about what I've learned the last couple of days in to, co já jsem se teď naučil za posledních pár dnů regards to toothpaste, in ohledně naší zubní pasty regards to their ways they work, how they work, a ohledně způsobu, kterým funguje a jak funguje. and I think you're going to find this very instructive. I'm not a dentist or anybody else. Takže já doufám, že to budou opravdový instrukce, protože já nejsem zubář, I'm just a businessman and já jsem jenom businessman, care about my business, and já se chci dobře starat o svůj biznis I don't like it when people say untrue things or try a já nemám rád, když lidi říkají nepravdivé věci, to attack the business in a way that protože to ovlivní váš biznis, is not all the information and not professional. So když všechny informace nejsou úplně profesionální. I will give you this information in the best way I know how. A já vám teda nabídnu tyhle ty informace tím nejlepším způsobem, jak to vidím já. And we'll do that right now. I'm just going to basically share my screen with you A udělám to teď, takže bych rád sdílel svoji obrazovku s vámi. right here. And I'm going to bring up a little slideshow that I put together. A ukážu vám krátkou slideshow, tak jak jsem to poskládal dohromady. Just so we can look at it together. And I want to make sure that as we Takže podíváme se na to společně a já se opravdu chci ujistit, do this, that you see and understand exactly what we're talking about. abyste to viděli a pochopili úplně přesně, o čem mluvíme. All right, let's start right here. What is the truth Takže začneme tady. A jaká je pravda o AP24? about AP24? Well, we're going to start by talking about how other toothpastes actually whiten your teeth. A začneme tím, že řekneme, jak jiné zubní pasty bělí vaše zuby. Not the only whitening toothpaste on the market, but we are the My nejsme ta jediná bělící zubní pasta na světě, na trhu, ale absolute best one for these reasons. jsme ta absolutně nejlepší a je to z těchto důvodů. Other toothpastes that claim to whiten your teeth mostly do that with peroxides, which Většina zubních past, které prohlašují, že vybělí vaše zuby, tak fungují na základě peroxidu. is basically bleach. Jsou to v podstatě bělidla. It's a toxic chemical that irritates your gums Je to toxická chemikálie, která dráždí vaše dásně and can damage your dentin a může poškodit váš dentin a vaši sklovinu. and your enamel. And I think we hear those names, dentin and enamel, over time. We wonder, what are those things exactly?
A když teda mluvíme o dentinu a o sklovině, tak se musíme zamyslet, co to ve skutečnosti znamená, jaký je přesný význam toho. Well, it's pretty simple actually, if you can see from this graphic right A je to poměrně jednoduché, jak můžete vidět tady na tomto obrázku. here. The crown of your tooth is mostly made up of enamel. That's Ta korunka vašeho zubu je většinou vytvořena sklovinou. the hard white translucent material that is Je to ten bílý pevný materiál, the surface of your teeth. Underneath a který vytváří povrch vašeho zubu. A pod ním that you have the dentin. And a pod tím máte dentin. this is where teeth are actually formed. The pulp pushes A z něho jsou vlastně ty vaše zuby formovány. out into the dentin. The dentin is this kind of yellowish material that Dentin je ten žlutavý materiál actually is alive and can keep your tooth alive and feed the growth a on udržuje vaše zuby živé a taky vlastně pomáhá při jejich růstu. of more enamel. And what happens, particularly when we use these whitening trays or peroxides of any kind, A co se teda stane, když používáme ty peroxidy k vybělení, or bleaches of any kind, anebo různé druhy bělidel, is that they can actually do more damage starting right at the base where you end up having the injection. oni vlastně můžou udělat více škody než užitku. Oni vlastně můžou poškodit to v tom nejkritičtějším místě. And the insertion here of the tooth into the gum. And that Tady v tom místě, kdy vidíte, že se spojuje ten zub s vaší dásní. that's where we get the dentin as close as possible to the outer surface of your gum. Protože tam ten dentin se dostává co nejblíže k tomu povrchu dásní. And if you have receding gums at all, then you can attack the A když teda máte nějakým způsobem narušeny ty dásně, dentin as well as the enamel itself. tak můžete vlastně narušit i ten dentin a samotnou sklovinu. And so it's just real simple as we look at it. Enamel's right here, dentin's Takže teďka, když to vidíme takhle zjednodušeně, tady je sklovina, tady je dentin. right here, and this is the inflection point at the end of A tohle to je ten bod toho spojení. that second arrow right here, where we can actually get damage. A to je přesně to místo, kde to můžeme poškodit. So we don't want to do that. Yeah. A my to nechceme udělat. And we don't want to brush too hard. That's My si nechceme je čistit příliš tvrdě. another key problem a lot of people have. We A to je taky klíčový problém, který spousta lidí má. just want to brush thoroughly, and in Že oni opravdu tlačí příliš moc. doing so, we're going to have great healthy teeth, especially with AP24. Ale když tohleto uděláte, tak budete mít silné zdravé zuby, speciálně se zubní pastou AP24. So how does AP24 whiten teeth actually? This has been a Takže big jak AP24 bělí zuby? question that people have asked. You know, if we don't have peroxides or bleaches, To je, co se většina lidí ptá, protože my nemáme peroxidy, my nemáme bělidla. how do we actually accomplish this? Takže jak toho vlastně dosáhneme, toho vybělení? Well, we do this with an abrasion of silica and alumina. My toho dosáhneme broušením ze silicí a s oxidem hlinitým. And if you look on the back of your AP24 toothpaste, Když se podíváte na zadní stránku té tuby AP24, on the label you're going to see alumina and silica. vy můžete vidět, že tam je napsáno oxid hlinitý a silice. Listed right there. Those are mild abrasives. You Tohle have to jsou jemné abraziva. to have some abrasive or you can't remove plaque buildup on your teeth. Vy potřebujete mít nějaký abraziva, protože jinak se nezbavíte plaku na vašich zubech. It's a necessary thing and it's not a bad thing Je to nevyhnutelná věc a není to špatná věc in a toothpaste. v zubní pastě. And there are varying degrees of abrasives in toothpaste. And A jsou různé druhy abraziv. it's a necessary thing and it's not a bad thing in a toothpaste. And there are varying degrees of abrasives in toothpaste. And I'm going to show you what your teeth look like. Here's a A já vám ukážu, jak vaše zuby vypadají. microscopic photograph of your
Tady je fotografie z mikroskopu. teeth. Yeah, the surface of your teeth have lots of little holes in some. A podvrh vašeho zubu, jak vidíte, tak má spoustu maličkých dírek. Times little cracks in them. And this is why your teeth get stained, is because you eat food, you drink coffee. A to je ten důvod, proč vy máte skvrny na svých zubech, když pijete víno nebo pijete kafe. Wine, you eat beet salads, you smoke cigarettes, whatever you might do. Když jíte salát nebo kouříte cigarety, cokoliv děláte. And those chemicals and those molecules will stain your teeth because they get trapped. A ty molekuly a ty částečky vlastně vyčistí ty skvrny z vašich zubů. Inside of these little holes that are in your teeth, little nodules like that. Oni se dostanou dovnitř těch malinkých dírek. And so what we do is we use a small amount of abrasive and A to, co my děláme, tím, že použijeme malé množství těch abraziv, some thorough brushing, not too hard, to remove tak když si ty zuby čistíte nepříliš drsně, those stains with an abrasion method. And that tak vlastně ty skvrny odstraňujete z těch zubů. silica and alumina are what actually do that in this product. A silice a oxid hlinitý, to je to, co vlastně v našem produktu dělá tento úkol. And then we do something that helps make them whiter longer that no A pak děláme něco, co jim pomáhá být bělejší, něco, co nikdo jiný nedělá. one else can do. We'll talk about that in just a moment. A já o tom budu za chvilku mluvit. This is a dentist, Mike Williamson, his office in Texas. Tohleto je to, o čem mluvil ten zubař v Texasu. Has done a little research here to find out To je ten jeho průzkum, který dělal, aby zjistil relative dentin abrasion values. ty hodnoty relativní abraze dentinu. And if you don't know what relative dentin abrasion is, or the RDA index is, To je to, co je to RDA index, relativní abraze dentinu. not the nutrition one, recommended daily allowance. Nope, not that. To je vlastně doporučené denní množství těch abraziv. That one. In the dental world, it's relative dentin abrasion index. V tom světě zubařů je to relativní dentin abraze index. For the RDA. You should know that the Food and Drug Administration recommends using a toothpaste that has less than a 200 value on. Takže asociace zubařů, měli byste vědět, že doporučuje takové zubní pasty, které mají míň než 200, ten index FDA. On the RDA index. The American Dental Association is comfortable with any toothpaste. A americká společnost, asociace, ta ADA, tak ta je spokojená s jakoukoliv pastou, která má míň než 250. Below a level of 250 count on the RDA index. What do they say about a product that is below one of these two numbers? A co oni říkají teda o těch produktech, které jsou pod tou hranicí těch dvou čísel? Quote unquote, it means it's safe for a lifetime of use. Říkají, že to je bezpečné pro celoživotní používání. Now, I spoke to one of our scientists at our company yesterday, A já jsem mluvil s jedním vědcem naší společnosti dnes. and the scientist said, I've been using this product for nearly 20 years. A on mi říká, jo, já používám tento produkt už téměř 20 let. Believe me, I would know if I had enamel loss. Věř mi, já bych to zjistil, kdybych ztrácel svoji sklovinu. My teeth. Folks, this product, the good news is, has been out there for almost 2 decades. A ta dobrá zpráva je, že tento produkt už byl na trhu téměř 20 let. We've got thousands of users that have been using this for almost 2 decades. A my máme tisícky uživatelů, kteří je už používají téměř 20 let. There is no problem. As A nebyl s tím vůbec žádný problém. the dentist in Texas would make you think there was, that somehow there's some massive abrasion going on. A ten zubař v tom Texasu si, kdyby si myslel, že nějaká opravdu obrovská ztráta té skloviny se nastává při použití, Inside your mouth. What is the actual abrasion number? ale jaké je vlastně
číslo ty abraze ve vašich ústech. On the RDA scale, of course, Nu Skin has put AP24 through the same exact test. We have to do that. Takže samozřejmě Nu Skin se svou AP24 prošel úplně stejným testem. And the actual RDA index number for AP24 a ve skutečnosti ten RDA index je číslo 103. Is 103. It's not even halfway. Není to dokonce ani v půlce toho. To the ADA standard and basically right in the middle of the FDA standard. A není to ani v půlce toho ADA standardu a dokonce je to prostě míň, než je ten FDA standard. And it's really interesting as you read these standards and you look at these different lists, okay? Je to opravdu zajímavé, když se podíváte na ty standardy a vidíte, kde se kdo nachází. I'm just going to go down this list so you can see. Okay. Můžete, když na to vidíte, tak se můžete podívat a v tom případě spatříte. Here's all the toothpaste as they start out. Here's a toothbrush with plain water is a number 4. Číslo 4 to je, když používáte pouze váš kartáček a vodu. The list. Okay, plain baking soda would be number 7. Číslo 7 to má soda, když si čistíte zuby sodou. These have so little abrasion, they're not going to really remove a lot of plaque off your. Oni mají tak malou tu hodnotu, ty abraze, že ve skutečnosti nemůžou vůbec odstranit ten plak z vašich zubů. And you come down here and you start to look at some other names and you start to recognize. A když jdete teda trošku víc dolů, tak začínáte potkávat určitá jména, které už nějak znáte. And then here's where we start with 100 right here. And here's Sensodyne Tartar Control Whitening Paste. A zrovna tady číslo 100, tak tam je jedna bělící zubní pasta. There's Natural White, Arm & Hammer Sensation, Sensodyne Extra Whitening. Okay, that's a 104, so that's one. Takže tady je jedna ze 4 a jsou to nejrůznější bělící pasty, které se používají. Number higher than AP24. Here's Arm & Hammer. To jsou ty, které mají větší ten index než naše AP24. Advanced White. Here's Crest Sensitivity Protection at 107. Here's Sensodyne Full Protection Whitening at 107. Here's Crest Regular Toothpaste at 110, which is what I think the doctor in Texas was rubbing on the. Tady jsou některé ty jména těch zubních past a to jsou ty, o kterých mluvil ten doktor z Texasu. Other side of his little mirror with his little demonstration, okay? And then in addition after that, you've got Provident 5000 Booster at 110. And you come clear down, here's Crest Extra Whitening at 130. Až na čísle 130 je Extra Whitening zubní pasta. Colgate Whitening at 124. 124 je Colgate Whitening zubní pasta. Colgate Total Whitening at 142. 142 je Colgate Total Whitening zubní pasta. Here's Crest Pro Health Enamel Shield at 145. 146 zase další známá zubní pasta. They're giving us an enamel shield at 145. Certainly ours. Je to jako posílení na posílení té skloviny. Je to jako štít pro sklovinu. It's really safe at 103. You get down. A to je vlastně až tady v těch spodních částech. Down here to Colgate Tartar Control at 165. 165 je Total Control Whitening zubní pasta. Here's Colgate's 2-in-1 Tartar Control with Whitening. A zase další Colgate zubní pasta. Level of 200. Okay, so you just start to see this is a super safe. Takže jediné, co se k tomu dá říct, tak tohle to je super bezpečná zubní pasta. Product, like very low on the abrasivity scale. Opravdu bezpečný produkt a s opravdu nízkou úrovní těch abraziv. And yet it whitens teeth so quickly. A taky proto to bělí zuby tak rychle. Ask all the time. You know, I've used a lot of other whitening toothpaste. They don't seem to do the trick. There's another reason why our whitening toothpaste does the trick. Now, je to jeden z triků, který používá ta naše bělící zubní pasta. There's another reason why our whitening toothpaste does the trick. Now, if you want to go learn a lot about abrasivity in tooth. Takže pokud se chcete naučit opravdu více o ty
abrazivitě, o obrušování, okay, then you can go to this Oral Health newspaper. tak jděte na to Oral Health noviny. This is going to be posted on One Team Global behind the social selling link. Toto bude uveřejněno na One Team Global v sekci sociální média. You have to have the password to get in, of course, and you can do that with the name of the current month. Vy to samozřejmě se tam k tomu můžete dostat pod určitým heslem a najít to v tom správném měsíci. And if you want to read in the body of this thing, I'm just going to go to the next slide and read you this first paragraph. Takže můžeme si to přímo přečíst a na tomto dalším obrázku jenom si přečteme ten první odstavec. So I think you can see it on your video right here. Takže už to můžete přímo tady na vaší obrazovce vidět. Dental professionals hear a lot of opinions about toothpaste abrasivity. Takže profesionálové, dentisté, slyší hodně názorů o abrazivitě zubní pasty. There are misunderstandings about the meaning of relative dentin abrasion RDA values. Takže jsou různé nepochopení o významu abraze dentinu, ty hodnoty and what they convey about the safety of a toothpaste. A co to říká o bezpečnosti té zubní pasty. It can be difficult to distinguish fact from fiction. Může být těžké rozlišit fakt od skutečnosti. Example, a common misperception is that a toothpaste with an RDA below 100 is safer than one with an RDA of 200. Například takový zásadní nepochopení je, že zubní pasta s tím RDA pod 100 je bezpečnější než ta, která má RDA 200. This just isn't true. To prostě není pravda. The fact is that a toothpaste with an RDA of 250 is just as safe as a toothpaste with an RDA of 0 to 249. Faktem je, že zubní pasta z RDA 250 je právě tak bezpečná jako zubní pasta z RDA 249. Any toothpaste with an RDA of less than 250, the recognized threshold for safety, is safe for a lifetime of use. Takže jakákoliv zubní pasta s RDA menším než 250 je uznaná jako bezpečná a její bezpečnost je pro celoživotní používání. What are you talking about, Mr. Dentist? Takže o čem mluvíte, pane zubaři? You know, trying to create scare tactics perhaps. Možná, že máte nějakou skrytou taktiku. Concern about toothpaste abrasivity is relative to tooth wear. Takže ten záměr se zubní pastou a s její obrušováním se vztahuje k zubům. A je to důležitá záležitost, důležitá věc, které budeme věnovat pozornost později. Tooth wear is multifactorial and toothpaste abrasives play only a small role in the process compared to other contributing. Takže ten zubní povlak je multifunkční a zubní pasta a to obrušování hraje pouze malou roli v celém tom procesu ve srovnání s ostatními faktory. So anyway, this is a fantastic article. And takže tohle je opravdu fantastický článek. What we want you to do is go get the facts, okay? So how does Takže a co my chceme vlastně zjistit, to je, že chceme vědět fakta. AP24 protect your teeth? Takže jak AP24 ochraňuje vaše zuby? That mild abrasion at a 103 level on the RDA scale removes stains from those little teeny holes that are in all of our teeth, okay? Takže ty abraziva, které jsou pod tou hodnotou 103, tak oni smažou všechny ty skvrny, které jsou v těch drobných dírkách ve vašich zubech. Okay. And what happens is that once we remove that with the silica and the alumina and we make your teeth white and beautiful. Takže tím, že oni vlastně to obrousí s tou silicí a s oxidem hlinitým, tak způsobí, že vaše zuby jsou bílé znovu. Then we actually coat your teeth. Only AP24 has patented molecules, polyaxomers 338 and 407, that are literally
a surfactant molecule that coats your teeth so that stains cannot get back in. Takže jedině zubní pasta AP24 má patentované molekuly, které se nazývají poloxamery 338 a 407, které opravdu odstraní ty skvrny z povrchu zubu. This is what no other toothpaste can do. Tohle to nedokáže udělat žádná jiná zubní pasta. And that's why when you start to protect your teeth and remove the stain, A proto, když začnete chránit vaše zuby a odstraňujete ty skvrny with the actual abrasion process, v tom procesu obrušování, you're instantly coating it and keeping other stains out. And that's tak vy neustále vlastně odstraňujete ty skvrny a necháváte je pryč. Nedovolíte, aby se vytvořily znovu. why people start to get this whiter and whiter set of teeth, and then A proto ty lidé mají pořád bělejší a bělejší zuby. those teeth stay protected for literally as long as you want to use this toothpaste. A vaše zuby jsou ochráněny doslova po celou tu dobu, co používáte tuto zubní pastu. AP24 stands for anti-plaque, 20 AP24 je proti plagu, antiplak, hours a day, and those polyisomers, 24 hodin denně. that surfactant molecule that is only available in AP24. A ty efektivní molekuly, ty jsou opravdu k dispozici jenom v té zubní pastě AP24. Coats your teeth so that you don't keep restaining them as quickly, and that's why they get bright. Takže vy nezískáváte znovu ty skvrny, jste chráněni proti těm skvrnám. Brighter and brighter over time. A proto vaše zuby jsou zářivější a zářivější celou dobu. That's the secret that no one else has. To je to tajemství, které nikdo jiný nemá. Well, this also, as we talked about, of course I just said that has those. We also fortify your tooth with fluoride. A my taky posilujeme vaše zuby s fluoridem. Active fluoride ion at 0.15%. Je to aktivní fluoridový ion v 0,15%. So it's a very low level of fluoride, but it's Je to velice nízká hladina toho fluoridu, the active portion that actually ale je to pořád ještě aktivní porce creates fluorine crystals. It creates enamel crystals inside your teeth. a ty fluoridové krystaly vlastně posilují ty krystaly vaší skloviny. You get those openings, those little holes, sometimes even little stratifications, little like surface cracks in your Možná někdy cítíte, že máte poškrábanou tu sklovinu, že ten povrch toho zubu je poškrábaný. enamel. Máte poškrábanou sklovinu Fluoride can actually help to repopulate the enamel inside of those a ten fluorid vám pomůže vlastně znovu doplnit tu sklovinu v té poškozené části. cracks. And when plaque tries to get in, then it can't do it. So that's why when you have fluoride in a toothpaste, it actually ends up causing you to have much less cavity. Takže když máte fluorid v zubní pastě, tak to způsobuje, že máte mnohem míň kazů ve vaší ústní dutině. Far fewer cavities, or caries, as Dennis called them, in your teeth. Some people Takže to je vlastně taky ochrana před kazy v ústní dutině. complain about AP24 having fluoride inside of it. But Jsou lidi, kteří si stěžují na to, že AP24 obsahuje fluorid. they're worried or concerned about fluoride, okay? A oni opravdu se obávají a jsou zaměření na ten fluorid. At these levels, with an active ion, no concern. In fact, Ale na té úrovni, na které se nachází ten fluoridový ion, tak to je opravdu velice bezpečná úroveň. what you should be concerned if you don't have a little bit of this fluoride ion in your toothpaste is the increasing level of cavities in tooth. Ale o co byste se ve skutečnosti měli obávat, to je, pokud tam nemáte vůbec žádný fluorid, tak vlastně neposkytujete tu ochranu pro vaši ústní dutinu. Some people complain about AP24 having fluoride inside of it, but they're worried or concerned about fluoride, okay? At these levels, with an active ion, no concern. In fact, what you should be concerned if you don't have a little bit of this fluoride ion in your toothpaste is the increasing level of cavities and tooth destruction that you will suffer if you don't have it.
So this actually can remineralize your teeth. That's the process Ten fluorid remineralizuje vaše zuby. of what they call it, what fluoride does. You apply it. To je to, co ten fluorid dělá ve vašich zubech. Takže vystavuje lepší sklovinu a silnější zuby. Topically can remineralize your teeth with these fluoride crystals that increase the strength of the enamel in your teeth. Ty fluoridové krystaly vlastně posilují vaši sklovinu. And it actually works in that way. And then A funguje to tímhletím způsobem. some people say, you know what I like about this product? A některý lidi říkají taky, víte co, mně se nelíbí na tomto produktu? Really like that it's not as dry as other whitening products that I've used. It doesn't dry my lips and my Víte, co je na tom dobrý, že to nevysušuje moje rty, že mi to nevysušuje moji ústní dutinu. soft tissues out in my mouth like other products. A ty tkáně nejsou tak vysušené, jak to dělají ostatní produkty. You want to know why it doesn't do that? A víte, proč se toto děje? Víte, proč tomu je tak? Because we only use a small amount of sodium lauryl sulfate. Protože my používáme jenom velice malé množství lauryl sulfátu sodného. That's that foaming agent that actually will make your toothpaste foam. To je to, z čeho je, co vytváří tu pěnu ve vaší zubní pastě. Products just put in so much, such high levels that it Ale jiné produkty, tam oni mají opravdu tak vysokou úroveň tohoto lauryl sulfátu sodného, actually is a very drying agent in your že to je vlastně součást, která pak je velice vysušující. mouth. That does not happen with our amazing AP24 toothpaste. So Ale tohle to se neděje s naší úžasnou AP24 bělící zubní pastou. in summary, we remove stains with those Takže abychom to shrnuli, tak on odstraňuje skvrny, abrasives. We whiten that smile with our patented polymers. takže on rozářuje náš úsměv, We have no peroxide and no bleach, so we don't sit neobsahuje žádné peroxidy ani žádné bělidla, there and ultimately damage your dentin at the gum line and které ve skutečnosti ničí a poškozují váš dentin a vaši sklovinu. damage your enamel eventually. So it won't irritate your gums or your teeth. It won't cause your gums to recede. Your Takže my chráníme vaše dásně také teeth will not be sensitive to hot or cold. It's a vaše zuby nejsou citlivé na horko nebo na chlad. safe for children over the age of 2 and certainly Je bezpečná pro děti od věku 2 let. while they're forming the pulp inside their teeth and they're forming dentin and enamel. A Takže on podporuje tu sklovinu a podporuje dentin v jejich zubech. great time to use it with your children. Takže opravdu používejte tuto zubní pastu společně s vašimi dětma. And it saves the time. Who's got the time or the pain? Ona opravdu šetří čas, protože kdo má čas na nějakou bolest? I have to tell you, I'm so surprised by the power of this product. Why? Já vám musím říct, že já jsem tak překvapen tou sílou tohoto produktu. Because there is so much pent-up frustration A proč? Protože tam bylo tolik bolesti a tolik frustrace in people's lives in trying to whiten their teeth. v životě lidí, když se pokoušeli si vybělit zuby. Everybody wants to have white teeth, but the time and Každý chce mít bílé zuby, ale ten čas s tím strávený the pain and the irritation that it a ta bolest, která byla zatím a to podráždění takes and the expense is just a taky je to docela drahý. not worth it. And here we step in and it doesn't A to je to, co se dělo, ale teďka jsme do toho vstoupili my. take any extra time. You're going to brush your teeth anyway. You got to do it twice. Nepotřebujete k tomu žádný další čas, protože stejně si potřebujete vyčistit zuby. Today, you do it with this product, you absolutely win. And A dnes, když to uděláte s tímto produktem, tak je to vaše totální výhra. it's a much lower cost compared Takže opravdu ty náklady jsou mnohem nižší, když to srovnáte s bělicími proužky. to whitening strips or to whitening trays or anything else that you can find. Nebo s čímkoliv jiným, co najdete na trhu. If you want to have more great information, then just go to our website and Pokud chcete mít nějaké další informace ještě, tak jděte na naši webovou stránku download this product information page. a jděte na tu, získejte tam všechny informace.
about AP24 anti-plaque fluoride toothpaste and the white AP24 antiplak fluoridová zubní pasta a bělící fluoridová zubní pasta. fluoride toothpaste and just read about what it does and A přečtěte si o tom, co to způsobuje, co to umí. how it works. It even talks about the RDA right in the product information page. A dozvíte se tam o tom indexu RDA přímo tady v těch informacích o produktu. So what's the opportunity, guys? Takže jaká je ta příležitost? It's the greatest thing ever. A product that everybody in the world needs. Je to ta nejúžasnější věc, protože to může udělat kdokoliv na světě. It's the best of its kind. It's the only one of its kind. No cost to enroll. Je to nejlepší tady v této době, co může být, protože nemáte žádné náklady pro to, abyste se zapsali. It's a self-financing business. You'll have Je to all your money samofinancující biznis, takže vy máte ty peníze v ruce ještě předtím, než to objednáte. in your bank before you even place your order. You make an immediate 100% retail profit. And you A je to váš okamžitý 100% zisk. can earn up to 20% commissions on all of your customers you service when your group sales volume is more than 3,000 points. A vy můžete získat až 20% provizí ze všech zákazníků, když vaše GSV je větší než 3000 bodů. You know what? It's really simple. I just ask people, do you want to make money today? Je to opravdu jednoduchý, víte, jak to uděláte, jenom se zeptejte lidí, chcete vydělat peníze dnes? So simple to do this Je to tak jednoduchý to udělat. business. Take a picture, use the product, and post. Takže vyfoťte se, použijte produkt a udělejte ten příspěvek na internetu. Okay, that's it. So simple. All right, I'm going to Je to prostě takhle jednoduché. stop sharing here, guys, and just come back to you. Just thank you so much for taking a few minutes to listen to this. Please Takže jsem rád, že jsem to s vámi mohl sdílet a jsem rád, že jste mi věnovali ten čas, teďka těch pár minut. share this with all of your teams. So excited to have this happening. A sdílejte to také ve vašich týmech, protože já jsem tak nadšen, že se tohoto všechno teďka může dít.